Jsou nějaký jazyky, které jsou jako vyhlášeny tím, že se špatně dobují do češtiny? Hmm. No, nevím, jestli obecně, anebo jestli pro mě, ale já to tak mám. Jako mě se třeba e, mnohem hůř dobuje francouzština než než angličtina, nebo i než němčina, e, protože mají takový nevyspytatelný temporitmus pro mě a málo kdy udělají opravdu pauzu. Oni většinou mezi slovama dělají e, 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 furt, vydávají nějaký zvuk. <laughs> a lidský mluví takhle a pak z ničeho nic to rozumíš. Tak to, je, ne, že bych to neměl rád, ale vždycky říkám, e, francouzsky, tak jo. Takže jako, je to složitější, azijský jazyky, protože mají úplně jiný tempo rytmus a navíc i úplně jiný výraz. To jako vůbec nevíš. A co třeba za azijský filmy se dabuje do češtiny? To všechny ty kung fu a tak dále a tak dále, že no jo. No. Parazit, že jo, ten vyhrál Oscar. No jasně. Je, teď, je, teď je to hodně docela. No jasně, či, no. Filmy jako, no, s no, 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 vem... jsou anglický, že jo. Squid Game teďka. Se teď jsem to chtěl říct, no. vem si Squid Game, že jo, jestli jsi to viděl v originále. Já no, to viděl v originále. No já taky. A umíš si představit, že to někdo dabuje hmm. a někdo to udělal. Asi jo, no. no. Je to nadabované. jasně. A já jsem to neviděl, vůbec nemůžu nic říct, ale jako je to složitý, že Tam jako to slyšíš v tom originále a říkáš si, ty vole, to je tak strašně jiný, než jako naše logika vnímání našeho herectví. Jako pro mě, já, já, obecně jsem s tím nejdřív měl trochu problém. Konkrétně se Squid Game, protože jsem říkal, jako, to jsou jako tak zvláštní intonace, kterým já vůbec nerozumím. Hmm. Že mi to jako chvilku trvalo, než jsem si na to zvyk, že takhle oni vlastně jako hrajou. A teď já přemýšlím, jestli jsem to viděl v originále, v korejštině teda, anebo jako s anglickým dubbingem. No tak to nevím. A možná si pamat, možná v originále, protože jsem to plně zkusil s anglickým dubbingem, ale přišlo mi to ještě víc divný, než by to bylo s tím českým. To je, to je možný. To je možný, no. A jsou takhle, jak jsem se ptal na ty jazyky, nějaký vyhlášení, vyhlášení herci, který se jako špatně nebo že prostě málo mimiky, málo otvírá pusu? No ale ne, myslím, myslím si, že ne. Naopak já mám pocit, že herci se dabují poměrně dobře. Daleko horší je dabovat na herce ať už jsou to nějaký reality show nebo nebo něco takového, protože e, ty herci jsou předvídatelní. Prostě e, naučíš se ten způsob, jak hraje a, a dokážeš to tím, tím pádem trošičku předvídat. Jako, to znamená, ty dopředu tušíš, jak on to bude hrát, tu situaci, mm -hmm. která před váma je. Ale u neherců nevíš nic. Ne, netušíš, co udělá. Tamhle jednou přijde nějaký... No a navíc, a, a, jasně, a navíc přesně, navíc to není, není to, není to film, není to seriál, není to televize, která má nějaký vývoj, nějakou dramaturgii, ta postava se nějak jako vyvíjí, někam směřuje. U těch reality show to není, to je prostě jako reálný svět, takže tam je možný všechno, kdykoliv, jakkoliv vždycky přijde zajímavá situace, kdy se v tom dubbingu použije nějaký slang nebo přízvuk. Bylo to, v připoutejte se, prosím, tam černoši mluvili. Vím, no. nevím, jestli moravský nějak. No, no, vím, v Madagaskaru to byli lemuři, že jo, ty tam měli taky nějaký nářečí. Kdo, Antec. kdo o tomhle rozhoduje, že se to, tohle použije? Režisér. A je to už daný z toho originálu, že tam je jako nějaká poznámka, no, mají mluvit prostě jinak? Hele, jako jo, bejvá to tam. Uh... Většinou se to snažíme nedělat. Protože hmm. na, rozdíl, na rozdíl, si myslím právě, na rozdíl od té angličtiny, kde tam, tam ty, možná, možná se pletu, možná je to tím, že to není moje mateřština, ale mně přijde, že v okamžiku, kdy si v češtině začneme do toho montovat nějaký přízvuk, tak z toho leze ta parodie. Trošičku. Jakože si z toho vlastně jako malinko děláme legraci. A to by nemělo být. já hmm. u toho to... připoutejte se, prosím, tam. Tak v Madagaskaru tam... rozhodně, že jo? No, tam tam Zbišek Pantůček je. prostě uh, byl, byl geniální, hmm. ale, ale je to legrace. A kdyby to legrace být neměla, tak to zní najednou divně, že jo? Říká, ty kamo, ty máš, háj, tak je to divný, že jo? <laughs> no. jaký... Navíc je to legrace jenom pro někoho. V Brně se nesmějou. <laughs> <laughs> to je normální. <laughs> <laughs> ty mluví normálně, to není divný.